Tak přátelé, já vás zdravím. Tak. Jež tam dvojku. Jeď. Ta trojka. K sobě dvojka, tak. Jeď. O, už si to šoupně dolů. A to můžeš jet, au. Tome, to můžeš jet, to nemusíš zastavovat. Jeď prostě normálně, jeď, čili si plyn. A jeď. No, to je takhle. Zastavovat k tomu nemusíš, dám to dolů a jedu prostě. Řeknu, tak to dáš nahoru. Až budeme dojíždět takový z kopce dolů, tak to spíš jakoby stač nahoru. Jo, aby kvůli tomu, že tam je málo oleje, tak aby se to zvedlo, jo. A klidně takhle. Až, hele, normálně to stočíš jakoby nahoru, ale hned to zvedneš. Budeš stáčet, jednou rukou stáčíš, druhou rukou zvedáš. Zvedej. Úplně nahoru a toč doprava. Toč. Tak, dobrý, jeď. Úplně se otoč na louce. Máš to úplně nahoře? Dobrý. A ještě řeknu, jak to dáš dolů, jo? Budeš dát už dolů. Tak, budeš si klidně přidat plyn, jo? Tady se ničeho bát nemusíš, tady se ti nemůže nic stát, protože jsi na poli. Tam dojedeš, tak si to přejedeš už na tamto, co je hotový, jenomé to zvedneš, otočíš se a jedeš, jo? Já tady počkám, já se mu přijdu a udělám si záběry zvenčí. Někde vám zapalovač. No jasně, pak já se jdu tamhle, zádu. Takže děláme podmítku. Jde se 69. Můžete dobře vidět. Řídí synovec. Má to jako brigádu, takže já tohle tamhle. A pak pojedeme na další, ale nevím, jak bude s baterkou. Synovec super, ale je trochu zbrklý, no. A jinak dobrý.
klid, spokojený. No. Tak až tohle to doděláš, tak přejdeš tamhle na to druhý, jo? Když jedeš jakoby rovně, tak si klidně přijdej prvního, kolik chceš, a tak když se točíš, tak radši pomalej. To on tady, on je těžký a on pak to s tebou hází, víš? Jedu, jedu, jsi šlápl plyn a jedu. Nám to bohužel letos vůbec, ale vůbec nevyšlo, vidíte. Teď se teprve probouzí k světu, ta pšenice. Jo, tadyhle třeba takhle, teď se nalejvá. Jo, ale to už je pozdě, že jo, takže je září a takže to už je pozdě tohleto. A každý to nechce moc udělat, takže bude málo vole. No, takže to bude z toho lisu, no. Doufám, že je něco vidět. Já jsem si opravdu všiml, že jsem tamto video točil, jsem měl docela sklopený dolů. Takže... Nebo jsem koukal na to, že to je pak docela blbý. Takže teď se to snad trochu polepším. Jak tady budeme sejít ječmen teďkon. Tak se to zvorá, zahrnit zvorá, tak se to se bude dávat ječmen. A... Tamhle vedle se bude dávat pšenice. Nahoře se bude dávat oves, ječmen, pšenice. A zas pruh na brambory. Jestli to má vůbec význam. No, přemýšlíme ještě, že bychom zkusili na půl hektaru, nebo nevím, na 4 hektaru, že bychom zkusili brambory, teda brambory, cibuli. Jsem si zjišťoval co a jak, takže uvidíme, no.
Jak jsem koupil nový výfuk, tady tam budeme dávat. Je ten vyklepaný, je ten dobrý, ale vevnitř je praská přepážka, takže to bouchá. Takže jsem se rozhodl, dneska jsem koupil nový. Krásně, drží, jak je to dobrý. A už to jde klidně dolů. Tak dobrý, jeď. A ty slepice se normálně vystav, to nemá. Oni utečou. Možná. Ta slepice tady nemá co dělat. Je tak? Pozdrav nás do kamery, řekni čau. Synovec se učí automechanikem, kdybyste chtěli něco opravit, tak za ně přijďte, on vám to za těžký prachy opraví, je tak? Minimálně, minimálně. Tam dolů a tak tam přijet, jo? Kdyby něco, tak natroubí, že já přiběhnu, jo? Tak přátelé, já se s váma prozatím loučím a přihlásím se z dalšího videa. Tak se mějte, čau!